Tak právě jsme se přesunuli na poslední disk naší kolekce Indiana Jones na Blu-ray, tedy naší kolekce, ono je to vlastně i vaše kolekce, ale chvilička, to vidím, to tady celý vyjebaný moment. Tak jsme se přesunuli na poslední disk Indiana Jones kolekce na Blu-ray, je to tedy bonusový disk, tak se vrátíme asi do základního menu. Máš ho vrát? Už to jede, jo? Jo, už to jede. Tak píče, počkej, vole, tak počkej, odpočítáme to na tři. Raz, dva, tři, krleš. Tak momentálně tady máme bonusový disk, já jsem nestačil ještě utéct, ale už jdu. Už jdu. Kdy jsi zvolal na kastu, ty vole? Včera. To mi to sluší, ty vole. Díky, Vačku, děkuju, nápodobně. Hele, to je jedno, já už mizím, tak tady okomentujte bonusový disk, čau. Ty vole. Máš ten nosánek, ty vole, tak krásně špičatej, ty vole. Tak, u UKC dubbingu jsme si vložili do mechaniky disk. Ty vole, to si dělá prdě, to vždycky to stopne, ty vole. Ej, ty ten chlast prostě chceš, vole. Jsi zhubl, ne? Přibral, vole, až. A pak mám se tam cholesterol špatný, ty vole. To asi chcípneš, vole. Cholesterol, ty vole, teď ještě žáha, ty vole. Zdravíme všichni fanoušky. Ahoj. Jako, zdravíme, teď jsme vidět pořádně krásně. Cvičili jsme, vidíte ty kozy. No. Ten cvičil v hospodě včera. A bude i dneska. Ty, konečně páteční večer, drahá odjela za tchyní na víkend, tak co budeme dělat? Ty vole, to snad není možný, ty vole, kabel skurve. Ty, konečně páteční večer, pohodička, drahá odjela. Zatchyní na víkend. Ježiš, to tady ještě rozbiju stůl, tak ještě jednou, vole. No, jdeme na to. To bude zábava. Co je těším. Ty jsi blbec. To bylo tak dobrý. Ještě jednou. Tak to snad po mě nemůže snad nikdo vůbec chtít. Do prdele, vlastně to teď zaseklo, tak ještě jednou a se vrátím na zpátek, vole. Tak se, Jardo, podívej na tady tuhle tu krásnou nabídku. Podívej se, kolik tady máš filmů. Je tady 17 filmů a je to kombinace jak v 2D, tak v 3D. Jsou tady prostě... Jasně, no, musím se. Na voniny trošku dobrý. Tvoje, možná by to chtělo ten Black Trika, ale... To bych chtělo asi, ty vole. Myslím, že asi, jo. No, tak ty už ty méně, tak měl velkou reklamu, bude se tady, tamhle dneska, vole, celý den. Tak uděláme to v tom, jak je to stylový, jsou tam v tašce. Tak vypni tu kameru. Ty vole, jen co, suchý mi pokýzeru, já máte vítat na vás, je, vole. Si zapíte, že mi zapamatujte, vole, jen co, suchý mi jenom fotory, když šipenu já hodí, vole. Tak to, Jardíku, co nám řekneš tomu? No teď vůbec nevím, teď já jsem na tebe tak koukal do kamery, koukal jsem koukal na tebe, že nevím, co mám dělat. Tak musíme si to rozložit, no. Jdi to vypnout a my jsme si říct, ale já jsem to řekl dobře, ale co budeš říkat ty? Já nevím, co budu říkat já, vole. Tak ty si to řekl tady s tím a já pak jako nevím, jako... Tak já řeknu asi to znova, tak já, jo, tak já řeknu. No a čím budu pokračovat já, že jo? Takže vám ukážeme tady tyhle ty edice, tady je třeba... Nebo si tě zeptám prostě, co se ti líbí nejvíc, nebo já nevím. No, jdi to vypnout a prostě to probereme. Jako já to mám dobrý, vole, ale já jsem takovej solista, ty vole. Já to takhle říct a potom, ale normálně bych řekl potom, jako co se jako fakt mě líbí nejvíc, vole, tak řekneš, líbí se mi, jako rozhodně z těch edic, tohle z toho zvolil bych jako blávávají. To je debilný, že to skončilo, co? Jakože nohle jsem skončil. Aha, to je jo.